Protože právě teď přicházejí naši dnešní hosté, a to všichni společně. Tomáš Klus, Aneta Langerová, Marek Ztracený a Píseň na věky. Je to splynutí dvou různých částí vtělení. Je to nadechnutí, je to chvění, je to blízkost bytosti a nedotyku. Je to věčnost, je to okamžik, je to prostor a průsečík. Cítit, jak stáváš se mnou. Dvě slova v doteku, rovnost váhových vysek. Je to odpověď, je to víra, je to jediné štěstí, které neumírá. Je to pod hlíčky schovaný svět, je to vykřičník na koncích věd. Cítit, jak stáváš se mnou. Dojetí, je to jediné upřímné obětí, je to vše tak důvěrně známé, je to spojení pevné jak kámen, je to jediné, čemu věřím, je to klíč ke všem mým dveřím. Tady a teď se tebou stávám, tady a teď se ti odevzdávám, na věky věků buď mou. Děkujeme.